Valdo, takhle jsme si konec Bohemky asi nepředstavovali. Co se stalo? Patrně jsem přehnal nájezdovou rychlost do zatáčky a neubrzdil jsem to a nezvládl jsem zatáčku a šli jsme ven. Je to moje chyba prostě, která se stane, neměla by se stát a v té pozici, jak ten závod byl rozjetý fakt parádně. Beru to jako opravdu hloupou, školáckou, stupidní chybu. Nevím, co víc k tomu řekl, prostě nemělo by se stát, ale stalo se. Zkoušel jsi to nějak řešit ještě v okamžiku, kdy jsi to ustřelil? Řešit jsem to zkoušel, ale prostě nevyřešil jsem to. Co se teďka přesně bude dít? Čekáme na odtah, zkusíme to odtáhnout sami? No, já myslím, že jo. Teď to zkusíme vytáhnout a uvidíme. Ještě řekni mi, jak hodně je to auto zničený. No, já myslím, že na tu hrůzu, jak to dopadlo, tak jsou tam vytažené zadní vrata a mechanicky tomu autu vůbec nic není, tak uvidíme. Aldo, na dalších závodech to určitě dopadne líp. No, já v tom uvěřím, určitě. Úplně, tyjo. Mě to na svou není takový divný, takový úzký. Já jsem tak jako, normálně jsem to nemohl ubrzdit, tak jsem prostě tam dal nějak 3, 2, 1, zatáhl jsem vzadučku a asi... To není ve velké rychlosti, to by bylo víc krátle. Ne, však ne. Tady odrazil akorát do ten strom vzadu. Tomu není nic, akorát je smůle, že to tak hluboké, no, že... Ten humor je či tady? Tady držet a zadek vytahovat. Ale celé skůr vyblatník a přesně tak. A co tam sandálek? To tam neudrží nikdo na rukách. Tady každý druhý sandál. No to hlavně, aby se to netočil, ten předek, aby se netočil. Mě to jenom opřené, tam není nic. Ale já to vemu tady odsuď a to druhým autem to pomalu vytáhne pořádně. A hamra mají to, co? Hamra máme, ale nemáme pořádný lana. Já mám lana. Když si to uděláme, tak to... Hele, to uděláme ne, já to tady za toto podržím. A ty to tím hamrem vemeš za prdel ven. Kdo tady vypad? Kdo tady vypad? V loni tady vypad nějaký nor. Na předloni. Úplně na tom svém místě. Abys byl čím jak nejvíc na téhle straně. A teď toč kola na druhou stranu. Já jsem daleko za ním. Z toho utáhá do toho. Je to uhne, Jarmila? Jo. Takže jo. To není problém, já jsem odjedu, jestli to. Kdybyste měli plat. Tak to mě čestí, vole. Ale nechci to udělat na hodě.